Děkuju uctivě a já jsem pak ten, co tam řve, poslední možnost. Sleva a tak. Ne, tak děkuju moc, to jste moc hodné. Dobrý. A je to krásný. Ale přijďte. Na to já rád přijdu. CDčko, to víte, to já už musím si hned jako... Dneska je čím dál těžší už to převádět, že jo? Není, to si strčíte do počítače. Na počítači už CDčka nejsou. Co máte za počítač? Ty nejmodernější. A k tomu se ale dokupuju právě k těm nejmodernějším přes USB, ještě ty. Ne, to ne, to ne, nebudu takhle jako, ale někomu to dám, ať mi to prdne na flešku a to tam pak nahulákám, ale... No, tak ty to umíš, ne? Jo, umí a... Ale jako jsem za to vděčný, protože se naopak Ivanka má ráda, když se to dá pohmatat. To má i se mnou. No ale, tak to jste moc hodný. A teď se jí, když jste zhubl, se jí hmatá lépe nebo hůře? Včera naposled překvapivě řekla, ať už nehubnu. Ale pro mě je typický, že já toho hned nechal teda, no. No ale tak počkejte, tak my, co jsme spolu tady posledně mluvili, no tak od té doby vy jste úspěšně pokračovali, Krištof, že jo, jako no. Kapela, všecko klape dobře, vy trošku malinko mizíte z toho herectví, že jo, no. Že jo. Tak není hrajete čas, ještě Fungeltu? Jenom Fungeltu, to jsem si nechal, ty deštivé dny, ale jinak není prostě čas na všechno, no člověk se někdy musí rozhodnout. To chápu, no. A je něco, co vás tam baví na tom hraní, nebo nezříkáte se to úplně? Úplně jako... ne, ale musí přijít fakt něco, jako co stojí za to, aby tomu člověk věnoval čas. A... Oni vás taky naštvali v tom Národním, že jo, když jste tam odcházel, tak to bylo takový hnusný období. To bylo takový divný období, takový... toho divadla, jako vlastně. No, já vím, no. Ale tak byste tak jaksi... se rovnou páteří odešel? Tak když se řekne, že se odchází, tak se podle mě odchází. Mělo by to tak být. Tak jsem to řekl, tak jsem odešel. Tak ono to je taky tím, že vy děláte i toho manažera, že jo? Právě, no. To je zvláštní. Už 10 let. No. Ale možná díky tomu vám to docela funguje, nebo určitě to děláte dobře, když vám to tak funguje. Tak funguje nám to a tak důležité je, že spíš kluci mi věří a že věří těm projektům, které vymyslím, i když jsou někdy bláznivé, přesně jako Krištof Kempy, no. Že jim řeknu, nepojedeme 80 festivalů, uděláme si 7 svých festivalů, ale znamená to, že možná prostě celé léto kluci jako vlastně nedostanete ani korunu a možná na tom proděláme. Budete mi muset doplatit. Jako. Poděláte nějaký ty... Nějaký lavičkový takový, to lavičkový, se mi zdá dobrý, no. To je pro fanoušky jen tak jako pro radost, že vždycky napíšeme 2-3 hodiny předem na Facebook, kam přijedeme, na kterou lavičku, ve kterém městě. A oni už teda na to většinou čekají, no a pak se jich tam sjede třeba 1500, 2000 a my si s nimi uděláme takový happening. A jako vy přijedete k té lavičce v parku? Ano, někde, my jim tam dáme nebo... prostě mapu, napíšeme třeba Výčíně na lavičce v parku, Rumcajze prostě, tady na té lavičce budeme, bude. Tam je šipka na tu lavičku a budeme tam ve 3 hodiny. No a teď jako, co tam je, to, jak to ozvučíte? Nic tam není, nebo? No my jsme si, na první lavičky, když jsme přijeli, tak jsme to nezvučili, ale že jsme nevěděli, kolik přijde lidí. A na první lavičky v Opočně přišlo tehdy 400 a my jsme to vyvesili na Facebook a volala mi paní starostka, jestli chceme ochránku policie a jestli je pravda, že opravdu přijedeme. A nás, my jsme úplně spanikařili, že jsme říkali, ale to, my myslíme, že přijde tak 50 lidí třeba, nebo 60, že? No ale nakonec přišlo 400, my jsme zjistili vlastně, že nejsme schopni už jakoby těm tolika lidem kolem nás vlastně zpívat tak, aby jsem to celé uspíval třeba hodinu. Tak jsme si vymysleli takový malý transformátor, který dáme prostě do auta, do toho zapalovače. Napojíme to vlastně přes ten transformátor na malý mix. A máme teďka 3 mikrofony. Jeden na zpěv, který přizvučujeme, jeden na akustickou kytaru a jeden je takový prostě cestovací, že zrovna kdo má solo, jo, nebo chce tak něco říct. A to auto musí být nastartovaný během toho, nebo nemusí? Jako? Musí být nastartovaný. Musí být, to jsem si myslel. Čili... Ale ten kabel máme už teďka strašně dlouhý. Jo, dlouho, že by vedle stálo auto malinko rušilo. To právě ne. A některý by se motali v domnění, že tančej. Je nádherná muzika. Ale jak těch lidí chodí víc a víc, tak to auto musí být dál a dál. A dál a dál. A bude muset být silnější a silnější. Nakonec zjistíte, že máte 20 mikrofonů, pořádný komba a že tam stojí agregát jako prase. A že to je vlastně koncert.
No ale to právě nechcem, to by ztratilo tu intimitu. To no. Ale tohle je hezký nápad, takhle přes Facebook. Já se hrozně baví. Ne, přes Facebook si zvolat. Komu řekneme něco o kozách, tak většinou řekne, že ne. No oni říkají, že to je cejtit, no, ale nevědí, co jsou dobrý vůbec. Kozy vůbec. Že? Třeba moje mamka si na kozy taky zvykla. Jo? No. Tak ženský si na kozy zvyknou snáš, ale... Já jsem z začátku měl taky trošku obavy a jo? Teď nedám na kozy dopustit vůbec. A bez kozy... Ale jako mě kozy lákaly od jak živa. Jenom se k tomu dopracovat. Ne, já, že bych byl proti kozám, nebo to nemůžu říct, jako nikdy, ale zase jsem nevěděl, že je takový výběr a že v dobrý kombinaci nic lepšího, než prostě to kozí není. To souhlasím. A to ovčí teda ještě, no. Občas. Ale z krávy mě už se dělá špatně, když ji vidím na louce. Vám ne? No tak mě je to líto spíš. Jo. Mě jich vlastně trošku líto. Že k nepotřebě, že už my dva ji nepotřebujeme, že... No, pšenici, ona to neví vlastně, že jo. No. To teďka, mě to připomíná teďka třeba, když jsme přišli do Zverimexu, byl tam papoušek strašně roztomilý. Mluvil, prostě takový ten velký a byl ve slevě. A teď oni se nás ptali, byl ve slevě, jo, že my jsme si teďka pořídili novou kočičku a tak oni říkali, že už jste si pořídili kočičku, nechcete i toho papouška chudáka, on je tady ve slevě a on je fakt roztomilý. A já jsem říkal, že nemůžem, že ty kočičky moc to, ale ať mu to neříkají, hlavně tomu papouškovi, protože on mluví. Jo, on hned, no možná když přijete, říká... kvůli tomu, co říká. No. A on je hodný, on když přijete, říká hned miláčku, ahoj miláčku a to. Jo. A stejně ho dali do slevy, tak jsem mu říkal, hlavně mu to neříkejte, protože on přestane mluvit. On z toho bude mít trauma. A já vlastně to mám podobně s těma krávama. No. Jo, že máte takové, ale u toho papouška to myslím, že může souviset s tím, že v krámě říká miláčku a Bůh ví, co říká doma. A... No, tak on je furt v tom krámě, že jo? No já vím, ale možná tam je právě proto, že jinak říká takový věci, že tam je ve slevě, protože ho pár lidí vrátilo, že jo? No, přines, paní... ale mně to přišlo trošku nudný, že spisák nosí knížky. Takový, to vám přišlo nudný, jo? No tak takový... CDčko, to je v pohodě. No, jo, ale... No ne, tak ale... je to lepší, než přinést malý boty třeba. No tak schválně, no. Já jsem tady svedl boj sám se sebou a přinesl jsem vám svoje tričko. Jestli teďka leknete, že z prádelny něco přináším, ale je úplně nový. A tak jsem si říkal, víte, já jsem to tady měl, to je z takového dobrýho obchodu, jsem si říkal, abyste ode mě, jestli vám bude velký, tak vám to vyměním. No já to teď ale nebudu přemýkat. Ne, to v žádném případě. Ne, že bych tím pohrdal, jsem línej se svlíkat tady... a oblíká. Nenadě k tomu, že nechci, aby tady omlívali ženský z mý figury. Ale děkuju. Nápis je počestný, byť v cizí, v relativně nesrozumitelné řeči nebo ve dvou. A to je to vlastně to, co máte? Ne, já mám jiný, ale z podobné série. Je to dobrý obchod, to vám pak, když tak řeknu. Jo. No tak on je asi tady napsaný, ne, ten obchod nahoře? No, tak... Čili já vím, odkud to je už teď. No ne, ale já jsem mluvil o té operní pěvkyni. Ano, a vy jste se vrnul na triko. Ale tady jsou nějaký... No je to pěvkyně, no, Jarmila Novotná. Ano, no. A vlastně je zajímavý, aspoň z toho, co jsem se tak já o tom dozvěděl, že o ní vlastně víme málo s ohledem na to, jakou udělala kariéru. Že? Strašně slavná po celém světě, 16 let hvězda metropolitní opery, ale důvod té knížky není v té slávě nebo v tom, že někdo bezvadně zpívá, takových lidí je možná víc. Ale mně se na ní strašně líbilo, že ona s takovou určitou, skoro bych řekl nečeskou vnitřní samozřejmostí si ve světě otvírala dveře. A nebyla zatím ambice, nebyl zatím, nebo ne nějaká taková ta, která by člověku vadila, taková ta protivná. Jo? Jo. Prostě mě, jediný, koho mi připomněla, tak byl Miloš Forman. Prostě žena, která má pocit, že má právo kamkoliv vstoupit. Tam mně přijde strašně důležitý, strašně pěkný a potřebný, a tak jsem si to zapropagoval. No vy tam máte často tyhle výhrady, že nejsme, nebo nevychováváme děti k hrdosti, jste někde zmínil, což s váma souhlasím. K tomu, aby měli nějaký názory a na těch si stáli a trvali. No, ale víte, já nechci kázat, že jako vím, co je správně. Ne, to já nemyslím, ale že člověk vlastně svým způsobem v té rodině je vzorem těm dětem se svýma názorama a s tím, jak si za nima stojí. No, tak to jasně. Nemusí je indoktrinovat, jako já jsem otcovi názory nechtěl přijmout většinou, protože byli jeho. A on mě říkal, ušetříš plno času, blbče. To je těžké.
No, ale mně se líbí, že vy jste jeden z mála, kdo to zmiňuje, jak si, nebo dotýká se té národní identity prvku, jako je hrdost, odvaha, statečnost, protože máme takové osobnosti, a na druhou stranu málo se jim možná věnujeme, nebo málo se tím zaobíráme, málo si děláme reflexi svojí, společenskou. Já se tady v tom fakt nemůžu vyznat, ne? Co se to tady děje. Vy nějak... V Česku? No, no, jasně. No, to je na to země jako dělaná, no, abyste se tady nevyznal. No, ale proto je to tady zase zábavnější někdy. No je, no. A v čem se tady tak hlavně nevyznáte, jestli bych vám nemohl pomoct třeba? No, to... Jestli máte nějaký úplný takový jako zásek? Ne, no tak... Že bychom vám s Richardem šli, píchli jako. Ne, ne. Ne? No teďko máte poslední věc, tohle taky zajímavý, ty komiksy, že jo? To se mi zdá taky jako dobrý nápad. No to byl takovej pokus... Jak se stal Havel prezidentem, jak Gottwald zavraždil Slánského a že to je jako komiks, to se mi zdá jako výborný nápad, nebo... Myslím si, že to může mít docela zajímavou odezvu a že pro mnoho lidí je to stravitelnější, než jim tu informaci dodat jakoukoliv jinou formou. To určitě, když by se to psalo jako knížka, tak by to tak zajímavé nebylo. Tam je možná dobrý, že každý ten sešit si dělá jiný výtvarník, dělá si to úplně podle sebe. Podle sebe? Do toho jenom na začátku se pozdravíme a jinak se jim do toho snažím nekecat. A, takže každý z nich je tam vlastně pozice režiséra, který se s tím dělá, co chce, záleží na něm, jak to pochopí a to se mně na tom líbí, že oni často dojdou k něčemu úplně jinému než já, ale stojí si za tím. A teď chystáte Zátopka sem, či? No, to jo, no, to bude taky... Jarmila je to takové kontrastní, no, ale jenom tak navenek se mně zdá, oni byli divoši oba, vnitřní, velcí. Kdo? Jarmila Novotná a ten Emil Divačák. Jo, taky. Na tom si strašně zajímavý taky, jak si studovat pana Zátopka, ne? No tak, jasný, tak to byl, to zas byl, to je aristokratka, vznešená žena a on byl ten dělník, ale v nejlepším slova smyslu, že on měl doma, kdo to pamatuje, tak vždycky v těch knížkách ho fotili v té jeho komoře doma, kde on měl vyvěšený ty 30 kombinačky a pořád se rejpal v nějakých strojkách. No a on úplně tímhle stejným způsobem vynalezl to svý běhání, že se taky v tom pořád rejpal. Tehdy ostatní běžci, tehdy se neběhalo v zimě, on byl první, oni vždycky na podzim z toho oválu šli domů a pak zase v březnu se sešli a on se obul ty konady a dusal tou zimu ty maratony denně, no a pak, když se v březnu zase všichni sešli, tak on byl třikrát rychlejší. No a tohle vykoumal, jako to je vykoumaný. No, on byl jeden z mála těch českých vynálezců, o ty vynálezy se tady snaží hodně lidí a většina jich nevíde. On byl jeden z mála, komu nejen vyšli a uměli i sám realizovat. Že? No a ještě to bylo v takové té době, kdy to bylo možné, ale možná, že je to možný furt, že no, nám se dneska říká, že na všechno musí být technologie a týmy a školy a tak, ale hodně je těžko říct. Hodně. No tak dneska je to jiný v tom, že vám měří tlak a tep, takže takovýmu Zátopkovi by třeba uprostřed řekli, že je v kritickém stavu. A že to nejde, protože tělo hlásilo dva alarmy a já nevím, co všecko, a že dokonce spánek měl neklidný a jste vyřízený, že jo. No, ale tak vám najdou drogy v moči, žena, a jste hotový. Přesně, no. Ale tomu taky říkali. Oni vždycky, když ho testovali, tak zjišťovali, že běhá úplně blbě. Že špatně no, přesně běhá. Tak, no. Jako v té Čapkově povíce, kde pán umí lítat a chlapi si ho vezmou do parády a skončí to tím, že on... Ano, v krvi leží na zemi a doléta. No tak to se Zátopkovi teda nestalo, ale on měl štěstí, že ty odborníci, oni se ho vlastně báli, protože sice mu do toho chtěli kecat, ale zároveň věděli, že nikdo z nich by to, že nemá lepší názory než on. Takže nakonec ho nechali, ať si ty průsary vylíže sám a on teda naštěstí vždycky přivez ty medaile. Zase, pane... No ne, tak... Tak já mám tu představu toho zabořeného. Tak to máte, ne pane, to je, no zabořenej do těch radlic toho, jako to je, ježiš, to je spíš teda opačně, nebo to, jak o tom mluvit, já potřebuji být opřenej do kočárku a pak můžu něco přát je, a ne opačně. No dobře, tak si nám to madlo vedle stolu prázdný jenom. No, ale tak vy se projdete s miminkem nebo s dcerkou a pak jdete pracovat. A pracujete doma? No, my to máme tak, že musím bohužel pracovat doma. Proč bohužel? No, poněvadž se to, no, dobrý, no, ale máme to tak, že máme jakoby dva bytečky nad sebou a... Kdo doma musí bytečky? No, tak trošku jste to přehnal. No.
prostě jde dva plus jedna, v jednom fakt číme a v druhém že máte jedno jako pracovní. A tím pádem se to tak nějak... No tak to je dobrý. Aby člověk viděl, kde zrovna je. No ne, a tak to je dobrý, protože já jsem si právě neuměl představit, že jste v pokoji a vedle ty malé děti, že jo, to stačí už jenom, že křičí, tak se člověk nemůže soustředit. Ale vy jste možná v tomhle, jak si lepší, že když se chcete koncentrovat, tak vám to jde, ne? No, tak ono, pak to dítě večer odpadne a pak přichází ta chvíle, že jo? Jo. No jasně. Aha, no a tak, ale zase na druhou stranu, že jo, pokud jde o ty partnerky, tak kdo hledá, najde. A tak to je hezký, že vy si to představujete, jako že člověk to má na háku sám, to je... No, to... myslíte, že ne? Já bych neřekl, nebo ne vždycky. Myslíte, že jste byl sám by na háku? Je to tak různý, no tak, jo. Že by člověk měl opanovaný svůj život, to já teda... No opanovaný ne, no ale tak přece nebudu žít s ženou proti svý vůli, ne? No. Tak vy taky ne, když jste čtyřikrát ženatý. Ne, nebo to... asi dlouho to netrvá u vás, ne? No je to těžší. No, tak za tolik vám není na čtyři ty, to jde. To je vidět. Vy jste netrpělivý asi, ne? Je to pro mě těžší téma. Jo, jo, pro mě taky. Ne, pro mě taky. Já jsem taky netrpělivý, proto já tak spřízněně k vám koukám, že v tomhle jsme si podobní. Jste cholerický? Určitě. Jo, já taky. Nebo teda... Já taky, ale tak já mám jenom dvě partnerky, ale... Ale zase jsem to míň napsal, teda, takže... Já myslím... No, ale tak každopádně Baronka v opeře teď vyjde. Doufejme, no. Proč doufejme? No, tak ještě nevyšlo, tak... No ještě. A já jsem chtěl poprosit, já už jsem vám to říkal, když jsem vás zdravil, ať to vydávají elektronicky, ty knížky. Mm-hmm. Já nečtu takhle papírové knížky. Mm-hmm. Jednak nejsem nějaký starobinec, abych s tím někde takhle chod brejle a lampičky. Mám čtečky, hele, a poznámky. Druhá věc je, já si čtu v autě, ve vlaku a všude možná. Tam nemůžu mít regál s knihovničkou. No, v posteli nemůžu to číst, protože tam, kde usnu, nevím pak, kde to bylo. Já tam nestihnu dát tu kaničku na to místo, protože vondli. Jste trošku cholerický. No, a ne. Ale ta čtečka mi zůstane tam, co jsem ztratil vědomí. Mm. Zapnu a vidím, no, tady jsem byl včera a taky si vzpomenu, co bylo včera. A svítí si to samo, zvětším si písmo, že jo. Já listuju takhle, to je fofr. Mm. Ale nejhorší je, když já chci ty vaše knížky, některý nevydali elektronicky ani, a u některých to mě nejvíc půdí, píšou rozebráno. To je katastrofa. To je jako, kdyby psali, že vzduch je rozebraný. Tak, no, tak na to má autor někdy jiný názor. Mohl byste být tak hodný, do pořádku. No, třeba Pitra nevydali vůbec elektronicky. Nevydali. Myslím, ne. A já vždycky si dám kosatík e-knihy. Než se, teď oni to mají blbý organizovat, no to je na dlouho, to já bych to musel dát celý do pořádku. Když to můžete překopírovat, dát si to na flešku a dát si to do čtečky. Jo, že bych si to dělal v PDF-ku jako nějak, že bych... To je to. Pan Kosatík by to za půl roku napsal, já bych to za 3/4 roku přečet. Z toho bych 1/4 roku konvertoval. Ne, to... Ne, ale už umělci už začínají být v kurzu stále víc. Jo, vidavíc, no tak, no, dobře, čili, no, ale kdybych tam přišel k vám, teda k vám, tak bych pozdravil a ano. Vlastně by bylo jasný, že jdu požádat o vaši ruku. Ne, ještě poprvé ne. Poprvé musíte předstírat, že jste jenom přátelé. Jako, počkejte, že jsem přítel s rodičema nebo s váma? No, se mnou. Jo, že jsme jenom kamarádi. Ano. Jo, já mám tak kamarádku dobrou teď, no, že jsem vám přišel. No, nejdřív se u nás tak začíná tím, že jsme přátelé. Ano, to u nás taky, ale trvá to asi 20 minut. A až postupně projevíte zájem o tu dceru, řeknete, že ji máte opravdu rád, že vám na ní záleží a že byste si chtěl vzít. Ale to je lepší nechat až na ty další schůzky. Poprvé. No to je jasný. Ne, to by se ten tatínek mohl zaleknout. Ne, a já myslím tak, já nejdřív to musím říct jí možná, ne?
To jo, ale tak mezi váma to už si řeknete jako předem. Jo. To většinou už. A ona mě třeba poradí, že jo? No, ona poradí jak na ty rodiče. Jak na ty rodiče. Jak třeba podplatit tátu, jakou kořálku má rád, nebo tak. Tak co přinést, aby tatínek byl spokojený, a pak teda po čase řeknu, že bych rád požádal o ruku. Oni řeknou, vzhledem na to, že jsi právník, tak jsme pro. Má perspektivní kariéru. Má perspektivní. No a tím to skončí, pak už jsme svoji teda, nebo ne, můžeme ne, si to... Ne. Pak ještě následuje další krok, kdy se vlastně vaše rodina, ženichova rodina, sejde s tou nevěstinou rodinou a i ti rodiče oficiálně si to musí říct a vlastně vaše rodiče požádají moje rodiče o to, abychom se mohli vzít. To je... Moje rodiče požádají vaše, ale proč nepožádají vaše rodiče moje rodiče? Jako rovnoceně, jako pojďme se domluvit, jestli... Ač... Ne, tak vy si berete tu nevěstu domů, tak jo, vy si musíte požádat. No, tak dobře. No. A tam musím být s nima, když přijou rodiče žádat? Jo, ano, všichni musíme všichni přijít za vašima. Ano, a během toho obřadu by měla ženichová rodina přinést i nějaké dary. Nějaký tak, dary. A... No, tak tam bych se tak často neženil asi já... Teďko může se stát, že se poradí a řeknou, my jsme se rozhodli, že ne? Stát se to může. Jo. Může se to stát. No. Jo. A co pak budou dělat ty mladí? My se rozejdou? Buď poslechnou rodiče a rozejdou se, nebo budou rebelovat. No. Jo. Ale většinou ve Vietnamu to není tak častý, že by se ten pár vzal bez požehnání rodičů. Bez požehnání rodičů. No a když takhle se ty rodiče domluví, tak tím už potom se může pokračovat. Potom se koná svatba. Potom se koná svatba. Ano, já jenom tady zmíním, že české svatby většinou mívají tak třeba 50 hostů, to už je poměrně velká svatba. Ano, to je. Naše velké svatby mívají od 500 hostů víc. Že vás to tak rozesmálo. No, vypadáte vystrašeně z toho, tak... Já, že vypadám vystrašeně. Těch 500 hostů, nebo... No, 500 hostů, to už je u nás pěkný rokový koncert, v podstatě. U nás bychom byli hrdí na to, že je tam tolik lidí, že vůbec přišli, že... Tak u nás je to celkem běžný, no. Jo, a prosím vás, někde jsem čet, že u vás se nesmí ženy tak smát třeba jako... Třeba v Česku, tak jako otevřeně. No, jako... Neměl by úplně otvírat pusu při smání. Když se smějou, jo, čili jenom... No jako vyloženě, jako že by zaklonili hlavu a rozesmáli se úplně nahlas, tak... To ne. To by asi to nebylo by Ivanku dobré. Popravili tam zřejmě. No ale jak se chcete hodně smát, zaklonou pusu, to je jako debilní. Tak zakryjete si pusu třeba. Jo, že si dám ruku, jo. No a když otevřu pusu víc, než je ta ruka, tak druhou. A nebo si dojdu za svou. Nebo se otočíte třeba, aby vás... Jo, to... otočí. A jako to je prostě něco nepatřičného, aby... A ne, ani ne, jako smích nebo... je samozřejmě jako všude je veselý, ale... Jako pro, je to nějaký standard pro tu dívku, aby se jako úplně neřechtala na hlas. No ale vy žijete tady, tak vy vlastně máte rodiče asi, kteří žili ve Vietnamu, že jo? Ale vy žijete tady vlastně dlouho už, takže jste český Vietnamky nebo vietnamský Češky. No ale tak jak to pak je třeba vy, když tady poznáte toho Čecha, tak tam můžou být komplikace trošku, ne? V rámci těch vašich zvyklostí a našich zvyklostí. No určitě je to komplikovanější, jo. Ale já si myslím, že tím, jak rodiče nás vychovali tady, tak s tím jsou psychicky na to připravený, že je to pravděpodobnost, že bych si mohla přivést Čecha domů a že by to nebyl Vietnamec. Jo. Ale určitě je pořád, je tam důraz na tu tradici, takže no určitě by byli radši, kdybych si přivedla domů vietnamského chlapce. No tak ale